napadnosti ukradeným časovatem, našel si ho. Koukám, že ne. A z tohohle si udělal nepojízdnej vrat. Opraví ho, než se táta vrátí. No to jsem teda zvědavej, jak to provedeš. Kdo to je? Fíha, opravdický robot. Čau, jsem Luis. No, to bylo nečekané. A tohle taky. Jestli naši zjistí, že jsi z minulosti, je země mrtvola.